music power. U kunt nog instappen. Haal uw kaartjes aan de kassa. Takže tu máme atrakci do Tower, padací věž, 90-metrová, padáte 80 metrů dolů a věž je vysoká 90 metrů. 120 korun pro hotel Willy Ordelman off-ride. Je, hele, já se těším, co ten týpek, jak drží ten mobil, protože při tom pádu mu to spadne, že mu to vyletí z ruky. Protože to neudrží, on by musel pevně držet to těma rukou. Já bych to se tím mobilem určitě neriskoval, s kamerou jo, ale s mobilem ne. Jde na kameře, aspoň to mám připoštat. Kruce. Už to bude za chvilku nahoře. A bude masakra. A jsme nahoře, 90 metrů. Tak se na to připrav, bude masakr. Aha. A myslím, že to bude slyšet i dole, určitě. Píčo, to bude masakr. A kdeme na to? Jo, to ne, ty je tak hrozný. Jo, to vypadá. Čemu se sněješ, trotle? Mně to ale vůbec nepřijde jako hrozný, když tady na to takhle koukám. No furu no, ale vůbec se to nepřijde vůbec hrozný. No, tak to bude sedět, ono na to bude. No to se mi... Já jsem to video viděl. Ale přišlo mi to taky jako pomalý, nevím no. Když to parlo, no. To nebylo úplně až tak moc rychlý, se mi nezdálo. No půjdem to vyzkoušet, no. To... Jebola ti to odrazí od tohohle toho, jo, aha. No, ono to se jde dolů pak, no. To je magnet takovej, no, který tě pak pustí. Nevím no, je to přijde takový nic moc no, nechce se mi za to utrácet ty peníze. Pojďme za peníze. Takže to bylo na atrakci do Tower pro hotel Willy Ordelman 120 korun.